není moc vratký, když tam nedělá tu post. No, tak právě, no, že viděli jsi to před chvílečkou. Ten hovopáda to prostě. Točíš video nebo co? No. Budeš pak muset zrychlit asi. Žádná action asi nebude. Hlavně proti nám, jako. Držíme závěsy. On šlapou stejně rychle jak my jeden. Pěkně to peče to si. No právě, no. Opalovák samozřejmě nikdo nevzal.